Kongres zaměřený na mini-invazivní chirurgii se konal naposledy před 3 lety. Posunuli se nejenom technické vymoženosti, technické nástroje, ale samozřejmě i zručnost chirurgů za tu dobu. Či to je jedna věc, když se bavíme o laparoskopii nebo torakoskopii, a pak se určitě posunula oblast robotické chirurgie, která dneska už proniká do řady oblastí. Právě na robota byla zaměřena řada z téměř 60 přednášek. V České republice je teď 24 těchto operačních systémů. Ten kongres vždycky v sobě měl něco, co zobrazovalo chirurgické trendy. Vždycky to bylo o nových technikách, nových postupech, a já jsem strašně rád, že tady v tomhletom trendu ten kongres pokračuje dál. Byl jsem letos se podívat na kongres ve Spojených státech a tam to bylo podobně jako tady, kdy větší polovina přednášek byla právě robotická chirurgie. Fandím tomu, dneska jsem si to tady vyzkoušel a musím říct, že naučit se s tím robotem je snazší než laparoskopie. I sesterská sekce se zaměřila na novinky v ošetřovatelství v chirurgických oborech, kde jsou stále žádanější sestry specialistky. Specializační studia trvají 1,5 roku a samozřejmě kromě teoretické výuky je náročná praktická část a potom složení atestační zkoušky. Troufám si říct, že pro některé je toto studium náročnější než samotné státní závěrečné zkoušky nebo atestace v rámci absolutoria. Součástí kongresu byl také křest rozšířeného vydání odborné publikace profesora Ihnáta a docenta Tulínského z chirurgické kliniky, kterou pokřtil děkan Lékařské fakulty Ostravské univerzity docent Rastislav Maďar.